Taky se chtěla zavděčit jako hodná holka nejlépe všem. Když si vybavíš sebe jako malou holčičku, která se chtěla zavděčit rodičům nebo druhým lidem, nacítila ses na ty potřeby těch druhých a tím pádem sama sebe potlačila. Už tam ses naučila nebýt sama sebou. A naše pravá podstata, nebo to, kdo jsme my, kdo jsi opravdu ty, je třeba v době, kdy jsi zamilovaná, nebo když jsi třeba s malým dítětem, když se prostě cítíš dobře, třeba v přírodě. To je čistá láska. A když jsi ve své energii a ve své plnosti, máš pak větší možnost ovlivnit cokoliv, co se děje kolem tebe a tvořit to, co chceš ty. A pak můžeš se cítit dobře. A když se cítíš dobře ty, tak se můžou cítit dobře i lidé ve tvém okolí. A to je ten pravý důvod, proč být co nejvíc sama sebou.